Ahoj, děti. Stranu nadepsanou 8, prázdný obdelník. Zakončíme třetím cvičením. Takové krátké cvičení a já si myslím, že byste ho mohli zvládnout samostatně. Tak se do toho puste. Přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, co jste udělali nejdřív? přečetli zadání. Prohlížej první cvičení a vybírej. Takže tady máme nějaký výrok. Ina maluje sedm zajíců a jednoho bažanta. A my se musíme podívat, zda je tento výrok tady pravdivý. Tak, Ina maluje. Kde pak máme Inu? Tu, du tu až tady. Maluje sedm zajíců, to odpovídá, a jednoho bažanta. To odpovídá taky. Takže já se vrátím do toho cvičení a vybírám odpověď. Ano, Jana maluje tři zajíce a tři bažanty, takže zase jste se vrátili. Vemu si jinou takže jde mi o tohle. Janu hledám. Tak. Ne, to je Jula. Začíná to na jo. Hm. Jo, až tady je. Jana, ale pozor. Tady vidím čtyři a tady vidím tři. Takže už teďka bych mohl vybrat a to tady je to taky jinak. Takže tady vybírám ne. Tak, pro jistotu řešení, no samozřejmě, že to máme dobře. No ale vrátím se sem, co kdybyste si se sousedem nebo s maminkou a tatínkem dávali takovéhle výroky a ten druhý by hledal v tom cvičení jedna a říkal, jestli je to pravda nebo ne. Tak já vám jeden takový dám. Ota maluje dva bažanty a šest zajíců. Je to pravda nebo ne?